Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u HOT, u věžby z plamene. A dneska jsem si tady připravil papír a podíváme se na to, co nám zobrazí plamen. Ještě mi chodí. Ještě naposledy. Tak a pojďme se podívat spolu na to, co uvidíme. Já to nastavím tak, abyste neviděli přímo do kamery, ale abyste mohli sledovat to, co se nám tady zobrazilo spolu se mnou. Tak, jenom se na to nalaďte. Co vám přijde, že v tom vlastně vidíte? Já se ještě čekám na tu informaci, já se na to ladím, ale pravda je, že teď tady vnímám energii takového poklidu. Já tady v tom teď vidím muže, který je schovaný pod jakousi pláštěnkou, bundou, přikrývkou, sedí a vidíme zřetelně jeho kolena a nohy, které má vlastně na špičkách. A na kolenou, jako kdyby mu seděl pejsek, který se na něj dívá. No, je to možná pro mě takhle konkrétní z toho důvodu, že sám pejska mám a že to v tom vidím, ale pravda je, že to, co mi na tom pejskovi přijde zvláštní, je, že má velké uši, pomalu jako nějaké sluně. Sluně s velkýma ušima, které stojí vlastně jenom malinkým kousíčkem ocásku na kolenou toho muže, který se snaží tady vyloupnout
z nějakého kabátu. Možná je to už kabát, který je nepadnoucí, nesednoucí. Že vlastně ten kabát už mu nevyhovuje, že vlastně potřebuje z něj vylézt. Možná ten kabát ho dělá nějakým způsobem starší. Když si to takhle otočím, tak to, co mě tahne pozorností, je ta skvrna uvnitř těla toho, chcete-li sluněte nebo pejska, ve kterém já vidím to, že už ten muž vlastně se vydává na cestu za tím slunětem. Budu mu říkat sluně, chodí mi teď spíš, že je to sluně. A ten muž, který tu sedí a vylézá z toho kabátu, vlastně v tom sluněti vidí příslib něčeho. A zatím jde a zde zatím vlastně s velkou důvěrou. A pravda je, že na tom obrázku ho vidím v novém plášti nebo v novém hábitu, přičemž mám dojem, že má takový pláštík přes sebe a má rozevláté vlasy do větru, což mi říká nebo mi dává určitý příslib toho, že se mu vlastně vrací jeho životní síly. Když to otočím, tak tady vidím muže, který má poměrně velkého kníra a má stejně i takový jako hruškovitý nos. Od jehož hlavy se tahne taková bublina, téměř komiksová bublina. Já si přesunu svíci, aby mi tady nepálila do kabelu. A do té bubliny mu vlastně vlétá takový ptáček a téměř mi chodí říct, že to je twitterový ptáček, jakože ten muž uvažuje vlastně o tom, co by mohl sdílet na sociální síti Twitter. A možná, že tam někdo z vás je takový, kdo uvažuje, co bych tam vlastně psal, co bych tam vlastně, teď já nemám žádnou myšlenku, teď já nemám nic, co bych tam mohl napsat. A vlastně za tím mužem je tady taková jako ta skrumáž a mě to připomíná, jakože když tento muž odhodil svůj boj, když odhodil to, co ho uvádělo vlastně do toho boje a do k soupeření, tak vlastně zjistil, že je vlastně v klidu, že tam nemusí nic ventilovat, ale vlastně tam může popřípadě sdílet něco, co je veselé nebo co je inspirativní, čehož nemusí být tolik jako toho, když bojoval. Zajímavé je to, co se před ním tady rozkládá a mě to úplně chodí pomenovat jako cesta. Cesta, která se odvíjí, která ještě není zcela jasně daná a vlastně je potřeba mít důvěru v to, že dojdu tam, kam dojít mám. A že tam je ale nějaký předěl, nebo že tam je nějaký výsledek. To tam je. A když si to obrátím, tak tady vidím muže, který leží pod dekou a je otočený zády k ohni, který tu plápolá a jeho plášť překrývá i nějakou brašnu, kterou sebou táhne a vedle na té brašně leží, teď zase tady vidím malého pejska v dece nebo to slůně v té dece, protože i tady vidím ty velké uši a je tady poblíž znovu i ten ptáček, který ale už mi chodí, že je nějakým způsobem přežitý nebo mrtvý, že to už je součástí nějaké minulosti. Ale zajímavé je, že to je výjev jak z přírody, jako když byste narazili na nějakého spáče u ohně, že doslova tady je vidět muže pod tou dekou, jak se tam rozpíná. Když si to otočím do původní polohy, tak úplně stranou mé pozornosti je nyní ten muž a dokonce stranou mé pozornosti je i to sluně. To už pro mě teď nehraje žádnou roli. To, co tady pro mě hraje roli, to, že ten kabát, který tady zůstal,
se někomu hodí, že vlastně si ho někdo bere, někdo si ho odtahuje pryč a přijde mu vhod. Že není důležité odsuzovat to, co vlastně ten muž stáhnul ze svých zad nebo co sundal z těch svých zad, protože to někomu může být jako příhodné. Když si teď vezmu ještě na chvíli plamen, tak musím říct, že mě překvapuje, nakolik se rozhořel za tu dobu, co jsme tady spolu hovořili. Úplně se ten knot stočil do šneka. A část knotu také uhořela a spadla do vosku. Vosk samotný, který vy teda nevidíte pro zářivost toho plamene, ale když takhle možná není to vidět, tak vlastně úplně se udělalo další patro, jakože se ta svíce prohořela jako stupňovitě dovnitř. A prohořili jsme se do modré barvy, do komunikace, skrze jemně zelenou, která je léčivá, ale je vidět, že to léčení má poměrně a velkou silu. Tak to jenom pro doplnění, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.